3-1 Traza. Všichni já znovu švěra Čaurega. Čau. 13. díl Fomžera bude smutný. No, smutný, spíš taky nešťastný. Našli jsme sama a Henryho, pokračujem. Nic. Kupostel mám. Nic. Ještě tu. Tu? No, tu. Jsou nějaké věci. Zaplné láve, jasné. Sice jsem si ještě ani jinou nevytvořil, ale super, že jsem to našel. Je pravda, že těch věcí by tu opravdu mohlo být trošičku víc. Uvidíme, možná se pak zkusím na její dvojku na zničující. Tak to už by bylo úplně hardcore. To už by se na to už by nebylo možné. A to se mi hrála líp nahoru. Je to něco? Nein. Jdeme dolů. Na zničujícího toho mega bloudera, víš? No, to je pravda. Jasné, kompletně kudlu. Trošku se bugujem. Jedna baterka. Jak v Outlastu. Pod schodem klasicky. Oh. Borci, mě zajímalo, kde zebrali hle tolik těch nabojů. Sam, what are you doing? Nothing. Get rid of it. Why? My backpack is practically empty. What's the rule about taking stuff? It weighs like nothing. The rule? What is it? We only take what we have to. That's right. Now come on. 50% slow. Where is this place? We're close. Real close. Very close ve hrách nikdy neznamená nic dobrýho. Je to zahračka? Není, protože ji zabrala Ellie. To jsem měl kamo, tady tu Tatrovku. Ta? Jo, to mám, myslím, možná to ještě mám. Čau, čau, Toys. Kamo, brusle si vemu. Jo, já jsem zadmal takovou žirafu. Ellie, watch our back. Of course. They wanted to give it another once over, make sure we didn't miss anything. All right. Keep an eye out over there. I'll check this area. I'm gonna look out here. I'll check this area. I'll look around over here. Go look down there. Ty. Vidí hore. What the fuck? Šel nahoru a pak se skočil dolů. Thank you.
We did it. Not bad, old timer. Po druhé ti říkám, že já ne ty. Ti tam taky zvládli. Nie, ty, ty. Nie, ty, ty. Tam je, že bych si ho dal. Počkám, až půjdou dolů. Oh no, she's dead. Oh no. Půjdou dolů, podle mě. Tak bys to hodil, kdyby kvita tu pušku a vzduchovku. Nebo malorážku, kamo. Na čo čakajú? To fakt nevím. Cíla by sa dišla. No to právě. Bych to hodil doleva a prošel bych. Kamo, to nemůžu takhle dát. Hoši, co děláte? Co se zbláznili, ne? Se to vidím, že půjdu dolů. Cíla se zjde. Tu? Co mě nemůžou vidět asi. Vlastně, že mě vidí. Tu prostě není cíla nikde. Je tu. Ne? Není. Odkud mě jako viděl. Aha, oni jdou dolů asi. Nebo to je Henry? Co asi Henry? To je Henry. Henry Tomasino. Není tam na konci? Kam jdeš? Co? Nik. Není tam, pri tom plotě? Tu vlevo, jo? Nebo kde? No, tam von choď. No a tam na konci. Či nebude? Nie. No, nie. A za pokus to stálo. Tam se netrefím. Vidíš tu hlavu? Aha. Komu jsem se trofil? Že nie? On to přežil. Henry, ale teď dělej něco, jo. On to prežil, tak si ho střelil do hlavy, hej? Já jsem se trefil. Asi, hej. Ne, nepřišel to. Ještě žezák. Směre na moji plitva. You sure he's safe, being so close to them? I'm the only one with the key, man. And where'd you get that? Did you want to hear me? Back here. Jana Midlo. Je taky zajímavé, že se ve hrách nechodí na záchod. Jasně.
Nic pěkný větrák, nic, nějaký nákresy. Ten nákres to mi připomenul, jak jsem hodil ten vtip s tím oscilátorem. Here we are. A jsme tu. Welcome to my office. How long have you guys been holed up in here? A few days. We found a bit of food though. To je pravda, že oni... Blueberries. Found a whole stash of them. Teďka perfektně nají. No. Hey man, relax. We're safe. So why haven't you left? Been waiting for the right opportunity. And? Huh? Two? Here. Two. Check this out. Look at these sons of bitches. Every day they congregate down there, guarding that damn bridge. Come nighttime, it's down to a skeleton crew. After sunset, that's our window. Most of them gone, sneak right past them. That could work. No, it'll work. It'll definitely work. Wow. Oh, all right, ready? Ow! A blueberry. It's been a while since that boy even cracked a smile. She doesn't seem bothered by all this. So where were you heading? I heard the Fireflies are based out west somewhere. We're gonna join up with them. Something funny? It seems like there's a lot of people putting their stock on the Fireflies these days. Yeah, maybe there's a reason for that. So you don't know where they are, and you're just gonna drag him across the country to find them? I tell you what. How about I worry about my brother? You worry about your girl. Easy. We're looking for the Fireflies too. This is us. There's an abandoned military radio station just outside the city. Any survivors from our group, they're supposed to meet us there tomorrow. You and your girl, you want to join us? It goes down tonight. I guess we best rest up then. He says it's time to go. Push. We're gonna be moving fast, okay? So no matter what, you stick to me. Push. Like glue. Push. Like glue. Got it. Good. Good. All right. Y'all ready? Yeah. Okay. Okay. Okay, y'all stay close, okay? You tried this before? Yeah. That's comforting. Nice. Starouši. Just hope you know the way. Nikdo nic. Tu? No tu asi nebude nič. Tu? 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 Jsem nepochopil, proč řekl tu. Ani já. Co robí člověk? Je němě. Prosím. On to prosím řekl ještě dřív, než to řekla. Zase jít hore. Co robí člověk? Je němě. Prosím. Kdyby kamo to prosím řekl dvakrát po sobě. Prý, červený člověk ke mně mě, prosím. Červený člověk ke mně mě, prosím. Ke mně mě, ke mně pije, mně mě, však šlupe, jak a já.
kiedy widzie, tak się snaży. Ten mikrofon jeszcze. Gdzie najlepszy nachniapad? Think they're still in the city? Yeah, they're still around. Okay, everyone move up. Jo, mají tu kolečka aspoň. A čepel. Pat a mat, kolečka. Ne, přestaně opekají špekáčky. Shit. Shit. Ne, nemusím napozor, nepozorovaně, jinak se to... Kufříku s nářením, bože, bude se to jasná. Ale Borec je postřílel, on má asi normální verzi. Borec je prostě postřílel. Taktiku a půjdu sem. Henry vůbec nepomáhá, to prostě celé jenom na mě. Henry zabil toho jednoho, nic víc. Proč toho tak nahlas? Nevím, nebo jsi to tak nastavil. Teď z druhé strany se tu budou spawnovat, ne? Bych střílet. To byl headshot. To hned má takovou pistolečku, kamo malou. To přežil. Zabil Henry. Přežil. Přežil všechno. Netrefil. Já jsem bez náboje.
Kdyby to oni vystříleli. Což je blbost. Se sám podpálil, ale nezemřel, jasné. Pozor! Čic, jsem netrefil, kam jsem zděl lag a jsem se netrefil. Ho zabili? Teď myslím, že jsem teď ztratil naději tím ranou. Já tu nemám co dělat. Jenom tam naletím a nechám se zabít. Oni to nedají. To dělá, ale jako... Potřebuji střílet, nedá se. Střílejte, hoši. A nebo sem nalítejte. Ono zabije. Nezabije. Dobrá. Kolko ještě? Vlom je jeden. Že by? Stejně to... A komu to se svihlo? Že by? Dobra, tak jsem to udělal taktikou noob. A ne? Říkal jsem si, že tudy nebo tam vpravo. No super. A je to. A je to tady. Kurve. Pej se na to. Kam si jel? A je to tady. Dobré. Come on, everyone. All right, check it out. We're good. Sam, let's go. All right, kid, come on. There you go. Come on. Shit. Hurry. Get locked. Really? Gotcha. Okay, we gotta get him up. I'm sorry. We're leaving. He's dead, no. This is bullshit. Hey, now! What the fuck, Henry? We stick together. Tak to bylo fous. Z toho to odraží. Henry, jsi mě zradil. Takže my ho zabijeme za to. Prčit, jsem nevíš, to jsou nějací lidi. Mě je jedno. Je to jsou lidi, já jsem si nevšiml. Jeden, dva to budou. Tři. Není to zombici? Ne. Ne. To bylo lepší, kdyby to byli zombici. No běž tam.
To vypadá, jak kdyby se strojok napozoroval na finskou vlajku. Tak. Finskou vlajku. Tyhle bude tak tam jen. Irish pub. Kam jde? To hodím tu a on jde na druhou stranu. Jsi všiml, kamu jak? To by možná hentem vzadu. Přidám se, že jsem ho neviděl vůbec. Kam jde? Tady to bylo kamo nejlepší s těma futrama. Oni jsou tak blbý, že přijdou, ne? Pojď, ještě jeden tam je. Nebo dva? Podle mě ještě jeden, ne? Jeden. Co se bojí, nebo co? Tam je. Teď si myslím takhle, že by ho nezabil. Ale... to je jedno. A si myslím, že už to nejsou. Už to nejde, už to nejde nikdo. Hele, paralel. Ber to. A teď... možná to maximální zdraví si vemu. No. Tak ještě 30 nám potřebujeme. To odtáhnem, no to, to mi hned napadlo, když jsem to viděl. Když bude mít to maximálně zdravé, tak potom nevím, či tě bude už dávat na ranu. Doufám, že ne. Ale spíš jo. Tady v té jednice byly takový jednoznačný tady ty, takže jsou jenom jedny ty ty... jedny ty... to je ten most. Já vidím, ne? Musím zdrhat, prostě teď. No zdrhej, no. Se zlé kerou. Dobrá. Vždycky oni prostřelí a i ty prostě. Ty zábrany. Taká scéna. Hodně hustá. How many bullets do you have left? They're gonna kill us. What other choice do we have? We jump. No, it's too high and you can't swim. I'll boost you up, you run past them. You keep me afloat. Ellie. No time to argue. Ellie! Damn it! Skoč bys? Hey. Já teď ta nevýhoda, že tady je prout. Ale potom by som si uvedomil, že neviem, čo mám skočiť, veď v hlaďku mám mobil. To by mi nevadilo. A sme na souši. Henry! He's awake! Hey, you. We're alive. Okay. See? What'd I tell you, huh? He's good. Everything's fine. You know, Sam's the one who spotted you. You guys are taking quite a bit of water. What's wrong with you? Henry! Get back, son! Hey. He's pissed, but he's not gonna do anything. You sure about that? Stop! Joel? He left us to die out there. No. You had a good chance of making it, and you did. Coming back for you meant putting him at risk. Stay back. If it was the other way around, would you have come back for us? I saved you.
save me too. We would have drowned. It's fine, Liz. I'm okay. You know, for what it's worth, I'm really glad we spotted you. Now, that radio tower, it's on the other side of this cliff. Okay? Place is gonna be full of supplies. You're gonna be really happy you didn't kill me. Ale to se necháme na příště. Ahoj. Ahoj.